Všude samá rybina. Peptidy rybího kolagenu. Zkrátka všude. Podáváte dnes a denně někomu ruku? Naše ruce jsou naší vizitkou. A mít v krému na ruce rybí kolagen, peptidy rybího kolagenu, to je sen každé ženy. Nejenom, že dnes a denně podáváme někomu ruce, vystavujeme naše ruce, ale také chceme mít opečovávanou kůži kolem nechtů a mít masku, mít přímo přípravek z peptidy rybího kolagenu, tak to je úplně topka, která vám nesmí chybět v žádné kabelce. Žádná zdrhovatělá kůže, žádné záděry, stimuluje tvůj růst nechtů a hlavně zpevňuje tvoji nechtovou ploténku. No a v neposlední řadě, co nesmí chybět ve tvé kabelce, je balzám z peptidy rybího kolagenu. Nesmí ti chybět ani v létě, ani v zimě. Bez silikonu, bez mikroplastu, bez parafínu. Má protivráskový efekt, zpevňuje, obnovuje, regeneruje. Milé ženy, a toto vše je naprosto dokonalá kabelková výbava. Ta ti nesmí chybět. Žádná rybina, žádný rybí kolagen nesmí chybět ve tvé kabelce.